Dobrý den i dnes u regionálních zpráv televize Slovácko. Vítám vás u magazínu, který mapuje uplynulé dny na Kyjovsku. Kalvaňovo gymnázium a střední odborná škola zdravotnická a sociální Kyjov má na dalších 6 let potvrzeno vedení. Rada Jihomoravského kraje jmenovala na základě výsledků konkurzního řízení stávající ředitelku Renátu Soukalovou. Na posledním zasedání krajské rady převzala Renáta Soukalová jmenovací dekret a stala se tak na dalších 6 let oficiální ředitelkou Kalvaňova gymnázia a střední odborné školy zdravotnické a sociální v Kyjově. Zprávu ocenil i starosta Kyjova František Lukl s tím, že gymnázium patří mezi špičky. Město Kyjov je nejenom město folkloru a vín, ale také město škol a Kalvaňovo gymnázium je v tomto lídr a já jsem rád, že do budoucna bude opět na 6 let v čele tohoto vzdělávacího ústavu, který je špičkový v rámci České republiky, paní ředitelka Soukalová. Že je úroveň kyjovské školy vysoká, potvrdil také náměstek hejtmana Stanislav Juránek, který zdůraznil, že patří mezi jednu z nejlepších v kraji. Nejúspěšnější kandidátkou byla a stávající ředitelka paní magistra Renáta Soukalová. Jsem rád, že mohu říci, že úroveň gymnázia v Kyjově je velmi vysoká a že toto gymnázium dlouhodobě patří mezi nejkvalitnější gymnázia v Jihomoravském kraji. Ráda bych dokončila proces slučování v rámci optimalizace, to znamená přechod do jedné budovy u obou subjektů, no a pak udělala ještě další úpravy na naší budově gymnaziální kmenové, no a udržela vysokou úroveň vzdělanosti a vzdělání, které na naší škole je. V rámci Jihomoravského kraje proběhlo celkem 150 výběrových řízení na pozice lídrů krajských škol v loňském roce a 17 v letošním. Vyplynula z nového zákona, kdy ředitelé získávají svoji funkci na dobu určitou 6 let. Podle náměstka hejtmana se změna týkala řádově 30% všech školských zařízení. Kovářství jako jednomu z nejstarších řemesel se věnuje nová výstava ve Vlastivědném muzeu v Kyjově. Zaměřuje se hlavně na kombinaci materiálů, které se dnes už skoro nepoužívají. Návštěvníci tak mohou vidět například damaškovou techniku nebo japonskou dovednost mokumegane. Ocelovou růži, damascenské nože nebo třeba drátěné košile. To všechno v Kyjově nabízí výstava umělecko-řemeslné zpracování kovů, kterou se ve Vlastivědném muzeu představuje kovář Václav Pěnčík. Já už vlastně nějakou dobu tu kovařinu dělám, sbírám ty nářadí, předměty a pak vyrábím i nějaké ty kovářské práce z různých materiálů a tak. Takže vlastně už teď to bude nějakým 13. rokem, tak to bylo vyloženě povinnost tu výstavu udělat. Pěnčík nabízí návštěvníkům kombinace kovu se sklem i kresby ze studií. Navíc je nechává nahlédnout do kovářské dílny, ve které jsou funkční historické nástroje. Expozici občas doplní i živými ukázkami. Tu první naplánoval na neděli 16. června, kdy si každý z návštěvníků může vyzkoušet, jak náročná práce kováře je. Výstava je doplněna kresbami ze studií, nějakými plastikami, pak je tu samozřejmě k vidění i ta, udělali jsme tady takovou malou kovárnu, aby bylo vidět, vlastně, co je zhruba potřeba k té práci. Jsou tady i z těch mých sbírek nějaké ty nástroje z začátku 20. století, většina teda funkčních. Říká se, že kovářské řemeslo se dědí z generace na generaci. Pěnčík je v tomto směru trochu výjimkou. Jediný jeho předek, který pracoval s kovadlinou a pecí, žil před 200 lety. Shodou okolností se jmenoval taky Václav. Zajímavou výstavu mohou zájemci navštěvovat až do začátku září. Na 2 dny se změnil Kyjov Královský na Kyjov cyklistickým. Městem a jeho okolím se totiž proháněly stovky závodníků nejrůznějšího věku. Ti mladší mohli zkoumat region hlavně z pohledu přírodních krás. Dospělí uvítali i možnost ochutnat kvalitní moravská vína. Náročné tratě, ale i pohostinnost lidí ze Slovácka vyzkoušeli o víkendu účastníci dvoudenního cyklistického klání. Do Kyjova se sjeli borci z několika evropských zemí. Přípravu takto náročného podniku si vzal na starost Vladimír Hušek. Má svůj tým, perfektně zorganizovaný, je tam řada lidí, kterým bychom měli takto osobně poděkovat, ale my poděkujeme jemu a on potom to takto přidá dál. Já jsem rád, že město Kyjov se pyšní nejenom skvostnými víny, skvělým a úžasným národopisem, ale
právě taky tím, že dokážeme zorganizovat tyto cyklistické závody, že sem jezdí nejenom rádi samotní účastníci, ale samozřejmě doprovod a všichni, že si užijí skvělý závod a potom jako třešničku na dortu mají možná i to odpolední či večerní klání v trochu jiných disciplínách, než je jim to blízké. Kyjovské Slovácko na kole přilákalo i řadu politiků. Už tradičně dohlížel na průběh závodu viceprezident Českého svazu cyklistiky senátor Josef Regec. Nechyběl ani hejtman Jihomoravského kraje Michal Hašek, pocházející z cyklistické bašty v Drásově. Ten dnešek a kolo spolu hodně souvisí, nejenom, že tady předávám na Českém poháru teď ceny v Kyjově, ale dnes ráno jsem byl v Brně kupovat kolo své 8leté dceři k jejím narozeninám, takže opravdu cyklistika mě dnes naplňuje celý den od rána až do večera. Součástí závodu měla být dvoudenní výstava v radniční galerii, připravená ke 20. výročí založení cyklistického klubu v Kyjově. Majitel výstavních kol ale musel odjet ještě před jejím zahájením a tak byla přeložena na podzim. Cyklisté proto budou mít víc času na kvalitní prezentaci svých úspěchů. Všechny reportáže najdete také na webových stránkách www.tvslovacko.cz. No a pokud vás zajímá, co nového se událo ve vašem okolí, sledujte opět premiéru Kyjovského magazínu v úterý 30. dubna. Hezký den a na viděnou.